kousek, kouče, bude za brankou. Přišel Václav Uhravý, ale bude se vylučovat. Václav Uhravý byl podražený. Tak nakonec Krošček a Michal Bárta si to 8 dostane. Dvouminutový trest. Karlovy Vary tak mají možnost druhé přesové hry. Tu první dokázali Karlovarští využít. Tady máme celé ještě jednu. Václav Uhravý se dostal ke kotouči. Bárta ho zezadu.